Studovala dvě konzervatoře a přestože hrála nezapomenutelná strašidla, dnes by její krásu a energii mohly závidět i o generaci mladší ženy. Její život nebyl sice vždy procházka růžovou zahradou, přesto na něj nenadává. Hraje v seriálech, muzikálech a věnuje se i vlastní nadaci. Jak vzpomíná na spolupráci se Zdeňkem Troškou a Helenou Růžičkovou, nebo proč si jejího syna pletli s jejím milencem? I o tom mi face to face snad víc poví můj dnešní host, Iveta Blanarvičová. Ivetko, ahoj. Ahoj. Zdravím. Bylo to správně všecko? Ano, bylo. Já jsem říkal, že jsi studovala dvě konzervatoře. Mm-hmm. Tak to mě vysvětli, proč mladá, krásná dívka šla studovat dvě konzervatoře? Protože na Slovensku nebyla konzervatoř herectví, na kterou jsem chtěla jít úplně prapůvodně, protože v 11 letech jsem natočila svůj první film a z malého středoslovenského města Prievidza jsem najednou, vlastně mě oslovili při výletě do Košic, mě oslovil pan kameraman Ivan Vojnár. A ten přišel a poprosil maminku, jestli bych nemohla jít prostě na konkurs. Maminka řekla v žádném případě. Já jsem trpěla, pak zavolal pan režisér a řekl, že přece jenom by mě chtěl slyšet. Tak jsem odjela do Bratislavy, přečetla jsem mu kus té role. Roli jsem dostala v 11 letech, strávila jsem v Košicích, já nevím už, jak dlouho jsem tam byla, a natočila jsem film. A od té doby jsem byla jak poblázněná vlastně, že jsem chtěla... Se to zalíbilo ti? Chtěla dělat herectví, chtěla dělat divadlo. Pak přišla divadelní role, kde jsem hrála Šaška, školní představení. A to bylo tak povedené školní představení, že pak jsme to hráli týden v kulturním domě. A ten kulturák nebyl nikterak moc malý, ale bylo tak 300 lidí. A to bylo kvůli tomu Šaškovi? A, no to nevím. Já si myslím, že to bylo taková jako kompaktní společná věc, že jsme byli fakt asi dobrý. A vlastně jsme odehráli asi týden pro všechny školy v Prievidzi. A tam mě to ještě víc, jenomže na Slovensku nebyla konzervatoř herecká, byla jenom v Brně a v Praze, protože když jsem studovala a začínala studovat, tak bylo Česko-Slovensko, že? No a tak já jsem si nejdřív dala, protože scenograf vynikající, legenda obrovská, pan Ciller, tak on mým nářkům rozuměl a říkal, tak jdi prostě do toho Brna. No a vlastně Brno neotvíralo ročník, protože prostě to se tak stává. No a jediná možná šance byla vlastně jako do Prahy, jenomže to bylo hrozně daleko. A já jsem vlastně se o tom možném studiu dozvěděla, až když jsem studovala v Žilině, protože když prostě jsem si řekla, no tak nemůžu jít prostě úplně někam jinam, cizí jazyk, čeština, musím studovat nějakou konzervatoř, že? Protože na Gimpl mě nevzali kvůli mému červenému puntíku, já to jsem netušila vůbec, ale prostě mi nevzali, ale ono ostatně to bylo vlastně dobře, protože ta ředitelka řekla, že bych měla jít studovat prostě nějakou talent, školu uměleckou a já neblázním s Gimplem. No a tak jsem začala makat na housle, protože jsem hrála na housle a zpívala jsem. No a tak oni mě vzali do Žiliny na operu a housle, ale tam se stala taková věc, že abych na té škole zůstala, protože já jsem byla jak v bavlnce, hned od prváku jsem byla úplně jak ryba ve vodě, protože mě se to, že vejdete do té školy a ze záchodku, tamhle ze zkušeben, všude se ozývá prostě směs zvuků a nástrojů a zpívání a tu tam prostě klavír, tu tam housle, tu tam čelo, které miluju, zvuk čela miluju doteď. A najednou si mě vzali do parády i šestáci, který prostě, já nevím, co bylo ve mně, já jsem byla strašně stydlivá v tom prváku. Ne, oni si umanuli, že prostě já projdu tím sítem jako prvňák, takže mě vzali na pivo. Já jsem se poprvé v životě vlastně přiopila. Přišla jsem pozdě na intro, tahli mě do prvního patra oknem, už třeťáci. No, ale prošla jsem, protože jsem byla schopná se vyšplhat do toho prvního patra a zvládnout to, se tam nějak ubytovat na tom intru. Dostala jsem dudku hned
první týden. Byla jsem strašně šťastná, že to neřekli mámě, protože ta byla hrozně přísná, takže by mě z té školy okamžitě vzala. A protože máma mi vyhrožovala, keď nebudeš studovat, tak půjdeš do topánkárně, do závodu 29. augusta v Topolčanoch. Takže si to rozmyslí, ale ona by to udělala. Já jsem věděla, že ona by to udělala, protože tohle aplikovala i na bráchy, že když prostě neposlechli nebo něco neudělali tak, jak měli, tak ona se s tím nemazlila, vzala řemen od psa našeho. No a bylo. Prostě s tím řemenem zamávala, my jsme věděli, já jsem teda nikdy nedostala řemenem. Bráchové, jo, to už si každý rozmyslel, jako jestli dostat od naší mámy řemenem. Ale krásný na tom všem bylo, že jsem prostě začala studovat, milovala jsem barokní muziku, takovou jako krásnou renesanci a všechno. No ale dostala jsem prostě toho prvního půl roku moderní muziku. A já jsem říkala, to mi ale tak strašně mě to nebavilo, že jsem říkala, já musím utíct od toho studia. Nakonec jsem si podala přihlášku na Pražskou konzervatoř a udělala jsem vlastně rovnou, podmínka byla rovnou 2 roky, že jsem kontrahovala vlastně rovnou do 2. ročníku. To jsem měla takovýhle štěstí, ale ty jsi už ve svých 17 letech hrála v Národním divadle. To bylo o rok později. V 17 jsem začala hrát v realistickém divadle, nynějším Švandovém divadle. Tak to bylo velmi zajímavé, protože jsem se alternovala se Zuzkou Biďovskou. Hrála jsem Kitty v Anně Karenině. To byla vlastně první velká hostovačka. A měla jsem vlastně Jirka Adamíra, tam hrál Marta Vančurová. Prostě vynikající hráči a zažila jsem s nimi to zkoušení a všeho. Takže jsem byla hozená prostě do vody a plavnu. Co to udělalo s holkou ze Slovenska, najednou ten skok a na velkou scénu? Nic? Žádný nosík nahoru? Nic? Ne. Asi tím, že jsem byla sama. Že jsem byla v Praze sama, takže nikdo, žádný rodič tady nebyl, aby mě oprašoval a říkal, to je krásné, jak jsi to zahrála vůbec. Já jsem neměla tu zpětnou vazbu, neměla jsem takovou tu rodinnou podporu jako zázemí, abych mohla třeba spišnět nebo tak. Já jsem spíš dbala na to, aby třeba mě pochválili nebo akceptovali to tehdy. Ještě zdaleka to nebylo o tom, že by Marta Vančurová, ani myslím si, že můj výkon nebyl o tom, že by třeba paní Vančurová přišla a řekla, jo, byla jste dobrá, nebo Jirka Adamíra. Ty mě spíš vychovával, Jirka Adamíra. To opravdu jako jsem si zažila to, že jsem přišla do divadla, on šel za mnou, najednou slyším, zase ho procházím takhle vrátnicí, která byla po mé levé ruce a jdu do divadla a najednou slyším, slečno, jsem se otočila a teď wow, pan Adamíra, který nás jenom zdravil v tom divadle. Jo. A najednou jsem říkala, on mi asi něco chce, nebo konečně dostanu nějakou připomínku od něj, nebo něco takového. On říká, slečno, jdete na představení? A já, ano. Teď jsem věděla, že jdu na čas, že prostě priorita toho příchodu byla chodit na čas. A já, ano. A on říká, a co máte tady? A ukázal na tu vrátnici. A já jsem řekla, vrátnýho. A on říká, takže když přijdete do divadla, první, koho musíte pozdravit, je pan vrátný. Protože my můžeme, když náhodou se nám tady ztratíte v tom divadle a nebudeme o vás vědět, tak můžeme si být jisti, že spustíme představení. Takže první, kdo se zdraví, a to je jenom taková malá připomínka vám, zdravíme se všichni v tom divadle, protože tvoříme to divadlo úplně všichni. Tam nejste solový hráč. Tam i poslední technik je důležitý. Protože když na vás neposvítí, tak nejste. A od té doby jsem zdravila a zdravím třeba 10krát za den jsem zdravila. Dobrý den! A pořád já jsem také zdravič, protože si říkám, nedej Bůh, abych někoho opomněla a zůstalo mi to doteď. A pamatuju si to. To byla škola. Takže no neuvěřitelná. Nebo jsem si chtěla sednout na křeslo pana Vinkláře, tak přišli za mnou a říká, to je k
křeslo pana Vinkláře. A já. Aha, a pan Vinklář dneska nehraje. To je jedno. Zvedněte se a běžte vedle. Si sednout. Jako takovej ten... Mě to nesmírně bavilo, protože oni si mě vychutnávali. Samozřejmě, že si tam někdo sednul normálně z těch bardů, jako to. Ale proč by měl kandrdás, což znamená začátečník, ještě studující konzervatoř, si dovolovat sedat vlastně na ty židle, které, protože kdyby pan Vinklář náhodou přišel na kávu nebo na skleničku vína, že jde kolem, tak je potřeba, aby věděl, že má svou židli nebo své křeslo volné. My se k herectví vrátíme, nicméně ty jsi mi nahrála tím, že jak jsi byla tak mladá, odešla jsi z toho Slovenska, vlastně od rodiny, šla jsi do Čech. Tak co na to doma, protože tatínek s vámi už nežil nějakou dobu, jak to zvládala maminka, i finančně, i emočně, protože přece jenom holka jí utekla do světa? Tak u nás jsme žili takzvaný ekonomický režim, protože táta ten měl jinou rodinu. A kolik ti bylo, když odešel? 11. A vlastně jsme tak nějak jako to brali, že je potřeba prostě si vážit věcí, které dostáváme. Mamka opravdu se snažila, se čí síly stačily, aby jsme nestrádali a aby jsme nepociťovali nějak. Jediné, čeho lituju, a to jsem nedávno, jsme o tom mluvili, takže to není na tajňačku. Já jsem jí říkám, mami, před náma tenisový kurty. Já jsem záviděla těm tenistům, že vlastně hrajou tenis, ale už nebylo v rozpočtu naší rodiny, abych mohla hrát tenis a zaplatila poplatky, protože jsem dělala housle, dělala jsem zpěv, dělala jsem gymnastiku, dělala jsem balet, dělala jsem já nevím co všechno. A už na ten tenis, i když jsem řekla mámě, mami, já určitě si prostě jako ten čas najdu a po sobotách, po nedělích budu dřít, tak vlastně ten tenis mi byl, takzvaně nebyl dopřán. A tak mi nebyly dopřány lyže. Protože ono koupit lyže, lyžáky, hůlky, všechno. Tak a navíc táta, protože samozřejmě měl dohled nade mnou pořád, tak nedej Bůh, abych si zlomila ruku nebo prsty nebo něco takového jako houslistka. Že jo? No a tím, že jsem se taky věnovala tanci, tak zlomení nohy bylo průšvih. Vyšachování a průšvih. A stejně jsem si tu ruku pak zlomila. No a to táta skřípal zubama. To opravdu jako bylo takové, že se všichni báli, že přestanu mít cit, že nebudu moct fungovat. Když jsi mluvila o tatínkovi, tatínek s vámi teda nežil a vy jste se nějakou dobu vůbec nevídali? Nebo ne, my jsme se vídali na tom začátku, ale pak táta, protože měl problémy v té své rodině, tak to bylo takové, jakože jeden moment, protože já tu mámu nesmírně miluju svoji. Za to všechno, co prostě se jí stalo, jaký tragické věci se staly v naší rodině, když mě bylo těch 14-15, tak vlastně to úmrtí toho prvního bráchy, to bylo velmi krušné období a ta máma byla na to sama. A měla jenom mě, ale ta bolest byla obrovská. Obrovská. A proto vždy říkám, že rodič by neměl přežít své dítě. Že to zanechává obrovský rány, které zůstávají prostě až do konce života. A co se stalo tehdy? V pátek já mám bráchu, který byl ode mě vlastně jak moje dvojče, protože byl o rok. Jsme byli těsně za sebou. A dělal parašutismus, no a šel na seskoky, tak v pátek se rozloučil, odešel, to je hrozně zvláštní. A najednou se vrátil, prošel celý byt. Já mu říkám, co, něco si zapomněl? On říká, ne, já ani nevím. Tak čau. Pozdravil se, ale bylo to něco zvláštního mezi nebem a zemí, že jsem v ten moment, v ten pátek jsem říká, jako mi prošlo hlavou tou mladou, že jsem hrozně ráda, že už jsme se přestali hádat a že už tam přestali být ty třenice jako brácha, segra.
a že se z něj stal takový můj kámoš. A to mi prolítlo hlavou v ten pátek. No a v sobotu ráno se mi zdál sen, že nade mnou prostě je obrovská takový jako plášť, který ale je jako kdyby z ocele, ale prohejbal se, jako kdyby na mě letěl prostě ze zhora. No a já jsem se vpíjela do té země a říkala jsem si, když na mě spadne, tak se mi něco stane a umřu. No a než to dopadlo, se ozval telefon a pak už to byl jenom strašlivý. To nebyl zvuk, to bylo kvílení. Ta naše máma seděla na zemi a kvílila bolestí. To se vůbec nedá ani popsat. No. A pak už to bylo prostě ten svět, který najednou najel na úplně jiný obrátky. A jemu se teda neotevřel padák? Neotevřel se mu padák a zavolal, navíc to zavolal brutálním způsobem nějaký člověk, který se zeptal maminky. Máte syna? No ano. Karola, no protože jsem měla v té době dva bráchy. Karola, tak se mu neotvoril padák, zomrel. Bum. Mm-hmm. A proto to já říkám... nějaký policajt nebo SMBák nejspíš, ne? Nevím, ale bylo to hrozně necitelný, byla to rána z děla a najednou jsem si uvědomila, že on se nevrátí. Že vlastně... A tam poprvé v životě jsem byla konfrontovaná s tak jako s dělovou ránou v duši, kráterem, který jsem nevěděla, jestli se vůbec někdy spraví. A jestli, jenomže jsem viděla, že máma přestala mluvit, že chodila pořád na hřbitov a vlastně přestala mluvit. A já jsem rok nevěděla, jak ji z toho dostat. To byla moje priorita. Takže jsem zapomněla, vytěsnila jsem sebe, ten svůj smutek a opravdu jsem se snažila a jako nějak bejt vidět. No a pak najednou v jeden moment, protože už chápu, že se člověk dostane do absolutní apatie. Protože to byl její milovaný syn a teď sdílela ten prostor se mnou a já jsem byla, aspoň takhle mi to vysvětlila máma, že já jsem byla strašně bezproblémová, že ona o mě nevěděla, že já jsem ráno vyrazila a než jsem si prošla všema těma kroužkama, tak jsem se vracela třeba v 7:30, domů, udělala úkoly a zase jsem ráno odkráčela a většinou po sobotách, po nedělích jsem byla na soustředění nebo na soutěžích a tak. Takže jsem prostě byla taky jako samosplav. No a pak jsem chtěla jít na ples. A mamka dorazila domů a teď my jsme furt chodili v černém. A teď najednou ona říká, kam si bereš ty šaty? Protože byly stříbrný, krásný. A já říkám, na ples. Já chci jít na ples. Ona říká, nikam nepůjdeš. Máme smutek. A ze mě tehdy, jak jsem byla už úplně zraněná, asi vyčerpaná, tak ze mě vypadlo, že jsem měla zemřít radši já. A to bylo asi taková nějaká rána pro tu mámu, že se probrala. Protože to, že to žijící dítě asi, že jí řekne, já jsem měla umřít, protože tohle nestojí za nic. Se probrala. Druhý den jsem se ráno vzbudila. Byl tam obrovský pytel, si pamatuju, šedivej. A plný těch černých věcí. Ona vzala i moje. A já jsem nechtěla úplně všechno dát do toho pytle. To byly dobrý. Všechno černý z naší domácnosti vymizelo. Fakt. Úplně. Doteď máma nesnáší černou barvu. Doteď. A vlastně to všechno zanesla do kontejneru a začala normální máma, dcera. Absolutně fungování. Trvalo to rok a bylo to těžké, protože jsem třeba usínala a slyšela jsem po nocích. Přede mnou mamka neplakala, protože nechtěla, abych se trápila, ale byla úplně potichu. A po nocích jenom strašně jsem slyšela ten nářek. A to bylo těžké. No a takhle já jsem potom vlastně, mamka se probrala,
teď najednou prostě fakt jako jsme chodili na maliny, tohle, ne, všechno. Všechno chtěla stihnout, jako kdyby ten rok byl ztracený. Rok úplně temna. No a já jsem začala dělat zkoušky, pak jsem ji ufrkla do Žiliny a když jsem byla v Praze, tak máma to brala tak jako absolutní důvěru v to, že jsem si vybrala správně a že jsem to vlastně vždycky chtěla dělat. Jenom mi říkala tu onu větu, jestli budeš mít špatný známky nebo se dozvím nějakou nepřístojnost, tak uvidíš. No a tak jsem to respektovala, protože opravdu bych, kdyby se něco stalo, tak zafunguje starší brácha, který byl nejstarší z nás a toho jsem se bála jak čert kříže. Opravdu. Hrozně. Ten byl takový výchovnej. No, ten nás vychovával prostě od té doby, co táta odešel, tak nás vychovával. No a s tátou jsem měla vztah takovej, jakože máma to respektovala, nikdy neřekla na tátu nic špatného. Vždy prostě řekla, je to tvůj otec, takže jako dávej si pozor na pusu. Když jsem třeba zabrblala něco nebo tak. No a když jsem jezdila na konzervatoř, takže vlastně jsem navštěvovala jeho rodinu, svoji ségru, nevlastní ségru. A ona byla rozkošná, nádherná a byl to prostě sluníčko. Jenomže oni začali mít problémy mezi sebou a já jsem prostě to nějak přestala zvládat, protože jsem byla alergická. Jak jsem byla vychovávaná v klidu a v pohodě, tak tohle jsem vůbec nezvládala. A táta jednoho dne prostě, jak byl vzteklej, tak řekl, že stejně za všechno může máma. A vymyslel se nějakou story. Se mnou to neskutečně zamávalo. Chápu. Protože ta lež byla... Já jsem viděla, že zalhal. A navíc se snížila celou dobu. Že? Potřeboval vlastně... A věděla jsem, že ta mamka na něj neřekla křivýho slova. Byť se stalo to, co se stalo. A já jsem přišla domů, teď jsem moc nemluvila, což máma hned ví, že když nemluvím, protože furt kecám o něčem, a když nemluvím, tak mi říká, a tak co se stalo? A já, no tak dělej. No tak jsem jí řekla, jsem se jí zeptala, mami, a ty jsi tátu, teď jsem se zeptala na tu informaci, máma se zasmála, řekla, že je to nesmysl. A od té doby jsem tátu neviděla 12 let. To nebo ani nevím, jak dlouho. Sobě uzavřela. Prostě strašně jsem to byla naštvaná, že mi takhle zalhal a že se snažil vlastně ospravedlnit to, v čem se nachází v tom manželství, které se úplně nepovedlo, tak se chtěl prostě nějak jako... Já nevím, proč se strefil do svého bývalého vztahu a hlavně, proč jsem to katalyzátorem měla být já. A mě to tak nějak jako urazilo. No a pak se rozved, pak se zase rozved, pak se zase rozved, až jsem mu to prostě devětkrát se pokoušel. Devětkrát se pokoušel nějak nastartnout svůj, tak on byl nesmírně půvabný, šarmantní, takový gentleman, měřil skoro 1,90 m. Jakmile těm chlapům trošku začnou šedivět ty skráně, tak mají sex appeal a wow, všechny ty mladý buchty po něm pálili a on měl od přírody prostě veliký ramena, jako malej zadek, takže značka ideál, uměl se nosit, uměl se oblíkat, byl to gurmán, vychutnávač vída, takže měl všechny pro, jako táta. Táta opravdu jako neměl si myslím, problém. Že neměl problém žádnej a věděl, že ty holky, a hlavně hustý vlasy, hustý, takový jako tmavě hnědo, černo, prostě, no a teď prošetivili skrát. Tak ty baby prostě bláznily. A vlastně táta, bylo to velmi zvláštní, protože mi napsala ségra e-mail, že táta teda umírá v nemocnici a že každá sestřička, která vejde do pokoje, tak je Iveta a Bambulka a to, protože on malinka mi říkali Bambulko, Babeto, Babu, Babouši a teď najednou prostě mi napsala e-mail, já jsem věděla, že je to Saša, protože mi ona mi říká, já vím, že ti píšou různí lidé a různí lidé se snaží být tvoje rodina, ale já jsem fakt jako tvoje rodina.
A víš, jak jsi mi česala vlasy, jak jsi se nechtěla celý týden česat, protože jsem čekala na tebe v pátek, tak jsem věděla, že to jsou tak soukromé věci, že jsem věděla, že je to Saška. No a jak jsme se uviděli, tak já jsem říkala, ježišmarja, tak to jsi celá ty. A bylo to krásný, no. Ale přišla jsem prostě za tím tátou a táta, jak byl na té smrtelné posteli v nemocnici, tak jsem si uvědomila, jak je to zvláštní, že celou dobu zlobil, 9krát se oženil a pak tam má ty 2 dcery, protože ani jeden z bráchů už nebyl na světě, že? A má tam ty 2 dcery, které zbyly. A teď jsem se nadechla a tím, že mám, si narovnávám vlasy, tak jinak mám takové vlnito kudrnaté, nedefinovatelné, co mám na hlavě, tak táta mě nepoznal a myslel si, protože mamka měla takový ty špagáty, tak si myslel, že se mamka, my jsme si prej hodně podobný. No a já jsem přišla a táta začal brečet a říkal, Marika, vždy jsem tě lúbil, těba jedinu jsem lúbil, těba jedinu, nemohl jsem na těba zabudnout. A začal strašně brečet. Já jsem si nadechla, že teda jako u té Pelesti mu řeknu, jako tati, ale, a moje segra do mě trkla a říká, nechaj aspoň raz se omluví. Až tak, jo. A teď jsme tak, ale načechrali jsme mému polštáře, nechtěl jíst, já jsem řekla, ale budeš. Protože on si myslel, že jsem Marika. Tak já jsem říkala, budeš. Teď hned ti to říkám, Ferko, že budeš jíst. A on, meh. A to, stále jsi taká jistá, jako furt a tohle. No prostě to bylo rozkošný, takže jsme s ním strávili nějakou chviličku, no a když zemřel, tak jsem stála po boku své ségry. A říkala jsem si, tak z mé 5členné rodiny vlastně už jsou všichni po smrti, ale ztratila jsem bráchy, ale mám moji ségru. A co bylo úplně zvláštní, a to jednou napíšu do knihy, která, protože to, co ten veletoč naší mámy, to bylo neuvěřitelné, jak je to vzácná bytost, že najednou z ničeho nic ta máma řekla, no keď Saška už je sirota, protože ta její maminka taky zemřela, no tak děti musí mít babičku. A přijala obě 2 děti, mé ségry, a oni mají pražskou babičku. To je neskutečné. No. A ségře se hodně daří, ona je producentka, má společnost a její dlouholetý partner, manžel je Tomáš Eibner, režisér, takže se jim nesmírně daří na Slovensku. A já jsem šťastná, že mám prostě ségru. No. Ty mluvíš, Vetko, o těch věcech, které jsou velmi smutné, tragické, s takovou lehkostí, a přitom to nezlehčuješ. Ne. To je to, že ti to pomáhá v tom životě, i přesto, že jsme si zmínila svého druhého bratra, který zemřel taky velmi smutně a velmi mladý na rakovinu, že jo, což maminka původně nevěděla, jak vím. Tak mě řekni, že jsi schopná o tom takhle hezky mluvit detailně, což diváci určitě ocení, protože každý se s něčím pereme. Každý. Čím to je, já že si ty myslím, si... Já že je tolik bolesti. Že ty věci jako... Nevytěsněš úplně, jsi schopná o tom, protože jste prožili opravdu řadu tragických věcí, jsi schopná o tom vůbec mluvit? To je obdivuhodný. Víš, jednou mi někdo řekl, že dokážu mluvit o věcech s úsměvem, ale jakmile to na mě dolehne, tak se ozve nezadržitelný pláč a já jsem opravdu jako si hrábnu pak do sebe, ale já si myslím, že to musí člověk zvládnout, protože je tolik bolesti mezi námi, tolik osudů, tolik věcí, co ti lidé prožívají, tolik nemocí, které musí zvládat jak rodina, tak ten člověk sám. A tolik nevyspytatelností, že já nepodceňuju, nebo ne nepodceňuju, ale myslím si, že nikdo to nemá napsaný na čele. A je potřeba s každým člověkem, když třeba má hněv nebo je nervózní, tak s každým člověkem mluvit, že to má nějakou příčinu. A pořád mám takový to, takovou tu
víru v to, že když tomu člověku pomůžu a podám mu pomocnou ruku, takže se ty hrany nějakým způsobem jako očešou. A naučila jsem se o tom mluvit. To je asi důležitý. A tak jako ve vztazích jsem se musela naučit komunikovat, protože jsem neměla žádného chlapského rádce, aby mě řekli, musíš se v tom vztahu chovat. Já jsem vždy šla doplná a srdce na dlani a věrnost až do konce života a pojďme prostě se milovat a tohle. A zapomněla jsem na jednu velmi podstatnou věc a to je mluvit. Mm-hmm. A mluvit i o bolesti, nestydět se za to. Ale já vždy, když se mě někdo zeptá na tyhle věci v naší rodině, tak se pouštím do těch diskuzí jenom na 20%. A říkám všechno s takovým tím nadhledem, ale nechci zabředávat do detailu, protože si myslím, že každý má svůj smutek, každý má svou bolest a je potřeba ty věci zvládnout. A že člověk, že tohle patří prostě do soukromí. Ta úplná, ten úplný propad nebo ta úplná bolest. Ty jsi mluvila o lásce, o vztazích a vím, že tvého syna Matyáše si někteří, obzvlášť i novináři, kdysi pletli s tvým partnerem Nelly Milencem. Dělalo ti to dobře, že máš vedle sebe takového frajera, o kterým si myslí? Ne, vůbec mi to nedělalo dobře, ale nechtěla jsem ani se dohadovat, ani nic vyvracet, protože jsem říkala, tak píšou, no tak čertovém. Ovšem, bylo to blbě i ode mě, protože jsem to měla hned zarazit, hned v prvou počátku. Ale já jsem respektovala soukromí Matyáše, že on si to nepřál. On si fakt nepřál ani žádné zviditelňování, ani to, aby jako někdo na něj ukázal prstem a buď aby mu zametal cestičku, nebo aby neměl ten, on tomu říká face to face, reakce od přátel, že když nevěděli, kdo jsem, tak vlastně jako ho brali jako normálního kluka. Když se ho zeptali, co dělá tvoje máma, táta, tak on řekl, jo, dělaj prostě na poli nějakým uměleckým, ale neřekl nic, takže si všichni mysleli, Bůh ví co. Ale nikdo netušil, že se za tou jeho matkou skrývá třeba Blanerovičová Iveta. A já jsem to respektovala, takže jako jsem se ho vždy zeptala, když vyšlo, dejme tomu, buzeruje svého mladička, protože nás načapali v Karlových Varech na festivalu, jak tam něco řeším a takhle jsem dala prostě ruku a říkala jsem Matyášovi, ještě ten kufr nezapomeň. A teď jsem vypadala jak totální symetrika, naprosto šílená, protivná, odporná, starší, která buzeruje svýho mladěcha. A tak jsem se ho zeptala a říkala, Maty, nevadí ti to a to. Až mi jednoho dne prostě došla trpělivost, protože začali furt psát a furt a ty lidé a zejména ženy to nemají rádi, když prostě furt zajíčky a furt se v palcových titulcích zajíček, zajíček a furt zajíčky, zajíčky, tak jsem a přitom já jsem v té době měla normálně regulární vztah s mým partnerem. A bylo to hrozně zvláštní. No a tak jsme šli na premiéru filmovou. No a tam ti novináři, a byla jsem tam hostem, já jsem v tom filmu nehrála. A najednou mě oblehlo prostě asi 20 nebo 30 fotografů a novinářů, kteří prostě, protože mě doprovázel Matyáš, tak já jsem už, mě došla trpělivost trošku, tak jsem se postavila takhle a říkám, já vám chci něco říct. A teď oni tak jako čuk, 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 čuk. A já říkám, já vám chci něco říct, tohle to je můj syn Matyáš. A oni fakt v tom momentě sklopili ty fotografy. Začali nás fotit, samozřejmě, ale už se smali od ucha k uchu, ti fotografové a paparáci. Ty to tak pobavilo, že já jsem to řekla, toto je můj syn Matyáš. No, a je to. Teď už můžeme jít. A byla jsem z toho fakt jako pobavená, že... Nebo pobavená, já jsem už to chtěla trošku jako uspořádat, aby nedocházelo k nějakým blbostem v tisku. No a Mates
Matez to doteď tak nějak jako zachovává. Nechce chodit na premiéry, vždy přijde na nějaké představení se svou přítelkyní a neřeší, no. Nebo s bývalou přítelkyní, protože teď má nějaké turbulence. Mm-hmm. Takže jako myslím si, že to tak nějak jsme oba dva vzali a myslím si, že z jeho okolí málo kdo ví, že jsem jeho máma. A ty máš stále... Z jeho business okolí. A ty máš stále svůj vztah, takže nemusí nikdo vydávat... To neřeknu. No, takže to je potřeba jako šafránu. Žena, která na sebe řekne všechno, tak je podezřela. Takže jsme probrali hezky tvůj život. Zdaleka ne, no, ale to bychom tady byli v seriálu. Aspoň 10%. Ano, a stačí. Ale co ti nikdo neodpáře, jsou tvoje zásadní role, což je princezna Zemlejná, Čertík a o princezně Jasněnce, létajícím ševci, že jo, čarodějnice. Tak řekni mi zpětně po těch letech, jsi šťastná za tyhle role? Přesto všechno, že jsi asi úplně šťastná nebyla, protože řadu let nikdo nevěděl, jak Blanarovičová ve skutečnosti vypadá. To je pravda, ale tak cesta je trnitá, takže jako, nebo trnitá. Ale když už to pak přišlo, třeba nominace na Českýho lva, tak za tohle strašidílko, tak jsem byla, že překvapená, potěšilo mě to, protože jsem si toho na jednu stranu nesmírně vážila, že jsem v nominacích třeba s Janou Prajzovou a tak. Ale tak jako, že by mě něco dopalovalo, mě to v žádném případě, protože já jsem se strašně vybláznila. Hrozně. A se Zdeňkem, když jsem se potkala se Zdeňkem, tak to byla taková jako prozvláštní symbioza lidská a umělecká, že on jenom třeba, když měl připomínku na place, tak jenom začal a já už jsem věděla, co chce říct. To bylo totální napojení na režiséra. Že jsem už hrála jeho viděním. Což je velmi zajímavý, protože někdy se stane, že herec nepochopí tu rétoriku toho režiséra. A nenajdou oni cestu k sobě. Cestu k sobě. Ale mně se to ještě nestalo. Se Zdeňkem to bylo setkání nadpozemské, až takzvaně, protože byl neustále dobře naladěný, byla s ním nesmírná legrace a spojení s tou Helenou Růžičkou, o které se vypráví teď, nějak jsem slyšela, že ne úplně příjemně se dokázala chovat, že byla přísná, že byla nekompromisní. Já jsem to nepocítila ani na jednu jedinou minutu. Poprvé věděla, kdo jsem, už jak jsem se objevila. Podruhé mapovala mě divadelně. Takže už tam byl určitý, ne respekt, ale takzvaně takové jako přijetí. Brala tě jako kolegyni? Tak, přijetí, no kolegyni, jako dceru. No, ona mi neustále říkala, že jsem její vysněná dcera. Což bylo hezký, protože i když jsme hráli, tak vždy to byla sparring partneřina, vždy to byl dialog. Nikdy to nebylo, já jsem tady Helena Růžičková, protože ona kdyby mrskla bokem, tak já letím 10 metrů, že? A předtím jsem byla trošku rozmazlená. Já když se nad tím tak jako zamyslím, že jsem točila prostě, kdo se bojí utíká s Dušanem Kleinem. Můj táta Peťa Čepek. Hráli tam prostě samý bardi z Národního divadla. Pavel Kříž, prostě neskutečný v obsazení. Já jsem hrála jednu z hlavních vlastně dívčích rolí. A zkušenost naprosto k nezaplacení. A po dvou měsících, po Kdo se bojí utíká, jsem vlastně přešla s týmem Zdenek Troška, kameraman Jarda Brabec, ale s kterým jsem předtím točila 3 měsíce, jako s kameramanem. Tak s tímto týmem jsem vešla do 6měsíčního natáčení. O princezně Jasněnce a létajícím ševci se točilo 6 měsíců. To bylo hodně těžký, náročný, trikový záběry, to neexistuje. Teď se to všechno doanimovává. Ale my jsme opravdu byli v začátcích a ten film byl vzatej a přeložený do 35 států světa.
Což je krásný. A i po těch 35 letech, když se vysílá, tak má pořád velkou sledovanost. Trošku se děti bojí vždy, no. Že mi píšou pak tak ti diváci. Já jsem to ukazoval mojí dcerušce, byly tři, na sociálních sítích většinou reagují. Já říkám, kolik jí je 3 roky, to nemůžete jí pouštět ve 3 letech, vždyť to já jsem se bála třeba rychlých šípů, jako 4 leta. Díky tomu čertíkovi nevolají dodnes na tebe tu známou hlášku? Jo. A jak zněla? Jsem malej, ale šikovnej, ale lidi prostě říkají, no. Ale tím, že jsem točila pak ulici, tak jsem byla opravdu nesmírně šťastná, že vlastně jsem tam točila velmi dramatickou roli Zdenky, maminky, Veroniky Čermákový, maminky Magdy, která umírá na Alzheimera, a já jsem fakt byla šťastná. Že to byla dramatická role, že to nebylo žádný strašidlo a že jsem vlastně skoro, já nevím, 3 roky točila vlastně tuhle krásnou roli. A diváci šli se mnou, což byla taková jako krásná odezva, že pak už třeba nějakou drahnou dobu poměřovali Zdenko. Poulit na ulici, no. Zdenko! A já jsem byla tak šťastná, že už to není čertíček jenom. Ale čertíček je furt, no. Říkej mi čertičku. A čertiček je tady. A já, dobrý den. No a to už mi je tolik, kolik mi je. Nevadí mi to. Nevadí mi to, protože jsem mohla natočit x rolí a lidé by si mě nezapamatovali. Takže když nebudu a lidé si budou pamatovat mé jméno, tak je to určitá satisfakce, je to určité vítězství. I když maloučké, ale děkuji Bohu za to. Taková poslední věc, o které jsem chtěl mluvit, je tvoje nadace La Sofia. A? Protože podporuješ děti s talentem, které si to nemůžou dovolit. Tak velmi krátce, o čem je tvoje nadace a komu pomáhá? Tak paralelně jsme vytvořili takovou, jako, protože nikdy nebylo jako úplně tak zcela v pořádku, aby to bylo jenom o těch sociálně znevýhodněných dětech, o dětech z dětských domovů a z klokánku a dysfunkční rodiny a nemocné děti a tak. Že nejdřív to vzniklo jako projekt, vysloveně nadační projekt, který měl mimořádně talentovaným dětem z těchto sfér prostě pomáhat. Ono to zůstalo, ale spadlo to do toho nadačního systému, protože děti se mi začaly stěžovat, že se stydějí říkat, že vyhráli La Sofia, protože jim začaly nadávat socky a tamhle a jednooký mezi slepejma, nebo jak se to říká, jo. A já jsem si uvědomila, že prostě těm dětem nepřináší ta soutěž, talent La Sofia, takovou jako tu zpětnou vazbu a rozhodla jsem se, že to otevřu pro všechny. To znamená ten mezinárodní soutěž talent La Sofia, který jsem ředitelkou, tak vlastně je už pro všechny děti talentované od 7 do těch 18. Teď jsme otevřeli divadelní vlastně coaching, divadelní workshopy. Takže už jsme to protáhli do 23 let a může se tam přihlásit kdokoliv. Ale musí prioritně projít výběrovými koly. Samozřejmě, že prioritu mají, nebo ne prioritu, ale prostě nadace platí všem dětem z těch sociálních sfér, ať jsou to dysfunkční rodiny, klokánky, dětské domovy, nemocné děti, handicapované děti, tak ale musí projít tím výběrovým řízením a nadace to platí. Nadace platí tu akademii, která je strašně drahá, protože ten multifunkční areál a jedou tam profesoři, jedou tam prostě od rána až do večera, mají nabitý program a fakt jako z nich dostáváme ten talent a rozvíjíme ten talent, což mě nesmírně baví. A je to pro sport a pro umění. Ale tento rok už probíhají výběrová kola. Já jsem nesmírně šťastná, že tam máme třeba nevidomýho klavíristu, že tam najednou vlítávají prostě fotbalisti, kteří jsou strašně nadaný a dokonce jedou z Anglie 2 děti, z Rakouska budu mít 4 děti. Takže opravdu se to stalo takovým jako mezinárodní soutěží. A do 15. ještě probíhají ty výběrka, no tak jsem zvědavá na to, jaký to bude ročník. Ale jeví se to, slovenské řečeno, vyzerá to, že by to mohlo být dobré. Ale jak to dopadne, to nevím. Je 44 dětí na konzervatořích, máme 4 děti na vysokých školách.
A to vám je taková radost, že navíc ty děcka se mi jako kdyby vrací, že oni mi všechny své úspěchy prostě říkají. Teď Valentína Vlková teď udělala prostě úžasný nějaký boom v Americe. Lucka Bikárová se dostala vlastně do první desítky Superstar a sledovala jsem její úspěchy. Měla možnost si zaspívat prostě nádherně a zpívá krásně. Do toho Julka Kramárová, která taky se dostala do první desítky. A různě mi vyhrávají ty soutěže a já jsem moc šťastná, že mi to říkají, no, že hned se mi tím pochlubí, jako nevěnovala si ten čas Ivet zbytečně. Tvoje slova by se měly tesat? Jitko, já děkuji za to, že jsi přišla. Děkuji za krásné slova, za upřímnost, otevřenost. Moc si toho vážím a hlavně přeju hlavně zdraví tobě, mamince, celé rodině. Děkuji. Samý krásný role a ať se ti všechno na světě daří, na co sáhneš. Děkuji, René, za pozvání. Ale zase přiznejme si, nikdy není nic tak těžkého, aby se to nedalo zvládnout. Říká náš dnešní host Iveta Blanarovičová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.